víc čilíček. Brno je víno, Praha jako... Že ty jako reprezentant z Brna si sa stal členom pražského labelu, kde bylo PSH, Super Crew. Já jsem si to užíval. Tady už jsem trošku do toho jako zaplul a začal jsem v tom být víc komfortní ve všem, v té tvorbě a užíval jsem si to. Brno, Praha, to jsou vlastně také nekonečné a nějaké... Je to paradox. Spory. Tak čo na to hovorili tvoji brněnskí kamoši? To říkám, teďka se k tomu trochu vracím, už si myslím, že to není pravda, ale poslední track na desce Octagon. V Praze hejtujou, že jsem z Brna, v Brně hejtujou, že dělám s Prahou. Spíš, že to objímám historicky, že to byla taková věc, která hodně Brňákům a i na scéně úplně jako nesedla, že si říkají, co ten se tam pchá do řiti nějakým cajzlům. Pražákům to bylo, co tady dělá ten Brňák. V čom vidíš nějaký ten rozdíl vlastně mezi nimi? Brno je víno, Praha jako Brno je víc čilíček, můžeš si fakt jako s kámošem do toho centra zajít jako vínečko, klídeček a tady Praha, jo, fakt nemusíš být na žádném koksu, na ničem a je to jako rozlítaný, tam schůzečka, tam je. Přemýšlím, že to udělám tak a i kvůli holce svojí, že budu bydlet v Praze a hodně jezdit do Brna. Jo, já se od Brna v životě neodpojím.